Předávám slovo teda Martinovi, který dneska za náma zavítal do práce a my jsme ho znásilnili, jako obrazně řečeno. Moment, tady bych se do toho vložil. Ne. Ne. To tam neproběhlo. Tak to tam neproběhlo, ale každopádně Martin souhlasil s tím, že přijde za náma. Ano, že se vysunu do koutka a bude tam poslouchat. Bude poslouchat a v určitou chvíli, až já řeknu teď, tak nám poví něco ze své praxe a záleží na tom teda, jestli teď jsme si správně rozuměli. Já žiju s představou, že nám povíš něco o té datové žurnalistice. Ale a možná něco o hardwareu nebo o těch 8-bitech třeba, ale v podstatě záleží prostě, jak to pojmeš, tak to pojmeš, spíš, že si vy třeba máte ještě nějaké dotazy, tak klidně prostě... Ale, promiň, já bych to nějak uvedl jako jednoduše, stručně, řekl vám veselé historky ze života a z natáčení, a když do toho budete vstupovat, budu jenom rád, když se budete ptát, bude to ještě lepší, protože pokud se nebudete ptát, tak vracím slovo zpátky kolegovi na tu instalaci. To by bylo hodně dobrý. To rozvětí to bylo perfektní. Ale jenom bych se na úvod pro ty z vás, kteří mě neznají. Martin Malý, Artur Dent a Dent Misantrop, asi dalších 15 různých přezdívek po internetu mám. Začal jsem tím, že jsem udělal krásný český blogovací systém bloguje.cz, což bylo někdy v roce 2002. A když mě to pak to jsem byl jako programátor a tam jsem se bohužel začal setkávat s lidma, s uživatelema a musel jsem jim odpovídat. Hodně mě to naučilo a hlavně mě to naučilo, že už to nechci nikdy dělat. Takže jsem přestal dělat programátora a šel jsem místo toho do médií. Vedl jsem magazín Zdroják, někteří z vás pro mě psali články, někteří z vás mi tam psali komentáře a nadávali mi, že jsem cenzor, že to mažu, že tomu vůbec nerozumím. Takže následně jsem pak teda odešel. Chvilku jsem dělal takový všechno možný, všetně jednoho blázního startupu, k čemu bych se nerad vracel. A po startupu jsem šel do médií už do větší. A přišel jsem konkrétně do Hospodářských novin, kde Hospodářské noviny tehdy začaly koketovat s datovou žurnalistikou a přitáhnul jsem si tam pár programátorů a vývojářů a datařů z toho startupu předtím. A tam jsem dělal vlastně dvletoška a když se letos celý ten tým rozpadnul, protože kluci šli do Českého rozhlasu a celý to tam vypadalo, takže prostě začali hodnotit novináře podle toho, kolik napíšou slov za den, což si nedělám srandu, opravdu přišli za náma s tím, aby jsme tady ten funkcionálku naprogramovali, aby jsme zjistili, kolik který novinář za den napíše slov a pak takhle na konci měsíce si ten vedoucí kouknul a říkal, ty píšeš jenom 2000 slov denně, to je málo a teď ty budeš. Takže potom tomhle jsme odešli my, já teďka dělám v současné době magazínu Forbes, pokud znáte, to je takový ten magazín o životě miliardářů a jiných nudných lidí, takže tam teďka jsme rozjížděli nějaký webové aplikace, web jsme rozjeli a nějaký aplikace pro čtení na tabletech a na mobilní zařízení. Jenom tak ve stručnosti o mě. A když jsem si přemýšlel nad tím, co tady budu říkat, tak jsem si říkal, že opravdu zůstanu sedět v koutku a když se někdo zeptá, tak odpovím, ale přece jenom mi to nedá. A říkal jsem si, že zareaguju na to, co se tady bude říkat. Já bych na to fakt jako trošku zareagoval. V první řadě mám jednu poznámku k té Kordobě. Já jsem s tím dělal, je to asi 2 roky zpátky, když se to jako tak nějak přejmenovávalo a fakt bych to nedoporučoval na cokoliv většího, protože to tehdy bylo fakt jako utrpení. Normálně regulární trápení, protože my jsme to právě dělali v tom startupu. My jsme přemýšleli, že bychom udělali aplikaci univerzální čtečku pro weby. A navrhli jsme to v tomhle tom, protože jsme říkali, že to bude nejjednodušší, prostě máme tady 20 platform zadarmo. Ale když si to pak na to, když se to pustíte, tak je to hrozně pomalý. Vleče se tak, když to tahlo v medu. Prostě člověk tam něco klikne a ono, než se tam něco stane, tak je to hrozně pomalý. Takže jsme nakonec šli cestou toho, že si prostě všechno napíšeme nativně. Ale nebyl to v podstatě jiný důvod. Bylo by to celý krásný, ale ten důvod byla opravdu rychlost. Ale k tomu mám ještě jednu poznámku. Teďka jsem před, já nevím, 14 dněma jsem se dostal konečně k tomu, že jsem využil něco podobného. Jmenuje se tam, jestli znáte, jmenuje se to Node WebKit. Čímž je jasně řečeno, co tam je. Je tam Node a je tam web. Nějaký člověk to takhle dal dohromady, krásně to přeložil a v podstatě to funguje tak, že vy vezmete aplikaci, kterou máte hotovou pro web. To znamená, je tam HTML, je tam nějaký JavaScript, jsou tam styly a tuhle tu aplikaci v podstatě zbalíte doslova zipem, zabalíte, dáte to k tomu exáči a spustíte to. A ten exáč tam v podstatě šahne pro to jako pro nový modul, spustí ho, spustí vlastně Chrome. Spustí to okno prohlížeče a vzadu běží Node, který komunikuje se systémem a s podobnýma věcma. A funguje to Linux, macOS, Windows, 32, 64 bit.
Takže je to, když v podstatě jsem teďka chtěl, dal jsem nějaký ten svůj online assembler, který jsem mohl chtěl udělat desktopově, tak jsem vzal tohleto, zbalil jsem to a v podstatě během jednoho víkendu jsem měl pro všechny krásně desktopový verze, včetně toho, jak se někdo ptal, jsou tam opravdu nativní dialogy, takže když řeknu otevři soubor, tak se na každém tom systému otevře ten file select dialog, co u toho systému má být. To je jedna věc, kterou jsem chtěl. Pak druhá věc, jak jste tady se bavili o tom Espurinu a o podobných záležitostech, že tam je Python v něčem a že tam je Node v něčem taky, co stojí tisícovku, tak teďka jsem mám v ruce, teďka ne, ale poslední, když jsem si měl s takým modulem, jmenuje, typ je SP8266 a na eBay se to prodává za $5. A je to, původně je to vlastně myšlený tak, že tam je modul, který vlastně zprostředkovává Wi-Finu, a to je sériový prostě rozhraní, takže vy si to připojíte k nějakému tomu jednočipu a můžete si s tím povídat a prostě funguje to jako Wi-Fina. Ovšem, je tam nějaký procesor a šikovní čínští vědci, inženýři z Číny, ano, k tomu uvolnili SDKčko. Takže vlastně šikovní angličtí inženýři na tom SDKčku zbastlili v podstatě systém, který se do toho napálí. A nepoužívá to ani Python, ani JavaScript, používá to velice obskurní jazyk Lua. Ale, jak říkám, máte tam v podstatě procesor, v tom běží ta Lua, což je takový něco jako JavaScript trošku, a celý to stojí $5, což má nějakých 120 korun, včetně poštovního, který je zdarma. Takže pokud si chcete s něčím hrát, tak tohle to je opravdu, už jsem viděl šílence, kteří, co? Jak se to jmenuje? SP8266. On je tam teďka namportovaný i ten MicroPython, jo. Že v tom běží taky. Jo, jako do toho portu všichni všechno. Viděl jsem k tomu připojený nějaký čidlo a celý to fungovalo jakože Internet of Things, prostě takhle je čidlo, takhle to posílám na internet a krásně to běží. Takže už kolem toho začíná vznikat i lepší dokumentace? Už kolem toho je dokonce dokumentace anglicky, původně byla dokumentace pouze čínsky. To jsem ještě viděl. Já taky právě, jenomže šlo to strašně rychle, během měsíce k tomu je SDKčko, jsou tam popsaný příkazy, bohužel v té dokumentaci je zásadní chyba, jsou tam přehozený módy APčko a Station. Takže když jsem to zkoušel, tak jsem se furt díval, že se mi to nepřipojuje, protože jsem byl v tom druhém módu, ale podle dokumentace bylo v pořádku, že na to bacha. Ale jinak už je k tomu dokumentace, jsou k tomu knihovny pro všechny možný Arduino a Raspberry a podobné záležitosti. A za těch $5 je to fakt jako zadarmo, nebo to si koupíte kýble, můžete se experimentovat. A to je prostě ten internet věcí, který si představuju. Ne, že to bude zařízení, který stojí 3000 a prostě budete mít nějaký rozhraní. To ne, ale tohleto. Prostě to dám všude, dám každý žárovce. Mimochodem, Internet of Things, já jsem se přednedávnem bavil právě s Brianem Benchopem z Hackaday a když jsem mu říkal, že něco blablabla Internet of Things, tak on zprávnul se říkal, what the fuck, jakože co to všichni máte s internetem věcí, prostě nikdo neví, co to je buzzword, prostě to je prostý nesmysl, co to přesně, jako, jak si to představujete. A to jsou lidi, kteří jsou technici. Na druhou stranu, teďka se obloukem, posledním ústkem dostávám k tomu tématu, o kterém jsem chtěl hovořit. V médiích, zejména v českých, ale ono to platí i pro ty ostatní, krásně vidíte, jak vypadal svět před 3 rokama. Protože třeba teďka v médiích se hrozně věří na Big Data a na Internet of Things, že to prostě je na vzestupu. A já jsem jim říkal, hlejte, ale ono už je to na té křivce, už je to za tím zenitem, už to klesá. Ne, to je na vzestupu, to bude velký téma za 2 roky. Takže zhruba to je toto zpoždění. A když jsem tam měl, v podstatě narazil na realitu práce médií, tak jsem třeba zjistil, že oni teďka přišli na to, co Marek Prokop říkal před 5 lety, že obsah je král a vstupní stránka je mrtvá, homepage. Takže už neexistuje. Tak teďka na to pomalučku médií přichází jako na obrovské objevy. A ty porady s novinářama byly v tomto kouzelný, že tam vždycky přišel Miloš Čermák a říkal, hejte, takhle jsem, tohleto se týká, co se to bude dít? A jsem mu říkal, Miloši, ale tohleto jsme říkali my webaři už před 4 rokama, kdybys nás poslouchal tehdy, ale také pohledně tam zpoždění. Ale proč jsem o tom začal mluvit? Já, když jsme dělali v těch hospodářkách, tak tam jednou přišel člověk, který dělá podcast, který se jmenuje Bruce Kodu. A on se nás ptal, jakože by nás teda zajímalo nějaký specifika novinářské práce a ptal se nás, co je na tom zajímavý, na té vývojařině. Protože my jsme v hospodářkách vlastně dělali, my jsme nevyvíjeli web,
Od toho tam bylo jiné oddělení, které měly svoje procesy a prostě my jsme říkali, potřebujeme tady lancetu, jistě přijďte za 2 měsíce, bude hotová, prostě máme to v procesu, máme tady jak. Ale tohleto právě jsme my nedělali. My jsme dělali, v podstatě my jsme byli součást redakce. To znamená, že jsme chodili na ty reakční porady, která, já nevím, kdo z vás, jestli jste někdy zažili reakční poradu v médiu. Probíhá to tak, u těch novinách, že tam ráno prostě sejdou a co se stalo? Co se stalo včera, o tom dneska napíšeme. A my jsme vlastně byli ti, kteří těm novinářům měli tadyhle ty jejich úžasné zjištění, co se stalo včera, nějak futrovat, aby to bylo zajímavé, aby to bylo interaktivní, aby to bylo vizuální a ideálně, aby se to prostě celý všechno hýbalo. A protože to na webu jde a to všechny lidi baví a to tohle téma chtějí. A fungovalo to tak, že v pondělí přišel šéfredaktor a říkal, helejte, skvělá věc, teďka jsem objevil prostě tadyhle nějaký data nebo tohle, měli bychom udělat, jo, má Zeman nějaký výročí, prostě musíme udělat nějakou jeho přehled toho, co udělal. Aby to bylo webový, interaktivní, proklikávací, takhle se tam bude na to klikat, teď se bude zobrazovat. My říkáme fajn, dobrý, a on povedal, zítra odpoledne to musí být spuštěný. Což je v porovnání s veškerým tím vývojem, co jsem kdy předtím dělal, tak jako, jak dlouho to bude trvat? No, měsíc, pak to trvá měsíc a půl, a pak jo, my jsme ještě zapomněli, ještě jsme tam něco vyvinuli navíc, ale bude to teda ještě další měsíc a nikdo to v podstatě moc neřeší. V těch novinách tam se to řeší, tam je to v podstatě nejhorší nebo největší bůh je ten deadline, to vydání u závěrka. Prostě do té doby to musí být. Takže vývoj pro médium nebo pro noviny má takový specifikum v tom, že v podstatě vám nikdo nedá Pulitzerovu cenu za to, že ten kód je krásný. Tam se opravdu dbá nejsilnějc na exekuci. To znamená, v pondělí na poradě ráno v 10 hodin šéfredaktor něco chce. V úterý to musí být. A co je na tom to nejhezčí, ve středu už to nikoho nezajímá. Prostě uděláte věc, takhle ji dáte na web, ono to nějak funguje a uděláte něco jiného, protože k tomu se nikdy nevrátíte. Ono to má svoje specifika. Prostě člověk normálně něco naprogramuje, něco vytvoří a pak to třeba doladí, vrátí se k tomu, opraví něco. Tady na to není čas, ale hlavně, i když to opravíte za týden, už to nikoho nezajímá, ta akce už proběhla, ta událost už se stala, už to je prostě pryč. A pro spoustu klasických programátorů je tohleto strašně nepříjemná situace. Prostě je to proti všem těm poučkám, je to proti všemu tomu, co se jako říká, jak ten člověk má být systematický, když si, co si, to je prostě proti tomu. Jo, tam jenom něco napráskáte, hack, jako něco nefunguje, nevadí, ohackuju to, opečuju to, hlavně aby to šlo ven, aby to fungovalo a aby to nějak běželo. My jsme v podstatě vznikly jako oddělení, které mělo dělat support datovým žurnalistům, což byli právě takový kluci, kteří se v podstatě datová žurnalistika je to, že se člověk hrabe v nějakých datech, které jsou otevřený nebo nejsou, ale on si je otevře a z nich udělá nějaký výstupy. Typicky mě napadá, kolega tam dělal příčiny úmrtí v České republice od roku 1900 do roku 2014 nebo 2013 to bylo. A sehnal prostě ty data z nějaký statistického úřadu, takže tam psal nějaký ty žádosti podle zákona 106 o přístupu k datům. A prostě se to prostě nějak dohadovali, pak dostal kýbl XML, který jsme museli nějak zpracovat a udělal z toho nějakou vizualizaci. Výsledkem v podstatě byl graf, kde si člověk kliknul a říkal, na rakovinu nejvíc od roku 2000. A takže takovýhle věci jsme vlastně dělali a zároveň k tomu přišlo i to, že jsme v podstatě dělali i drobné úpravy webu, což byla taky zajímavá práce, protože web Hospodářských novin, stejně jako všech ostatních českých médií, běží na redakčním systému, který napsala nějaká zlomyslná parta v roce 2001. A od té doby to jenom oni udržují, to napsané v PHP, je to takový bastl, že se tam nedá udělat nic. Celý to běží na XHTML, někde tam jsou XML uvnitř nějaký konverze a výsledkem je prostě web, který tam sedí lidi, kteří v podstatě celý poslední roky dělají to, že se to jenom ohýbají, aby to fungovalo nějak jako podle současných standardů. A do toho udělat jakoukoliv změnu, to opravdu vždycky znamenalo 2 měsíce, požadavek na vývoj, pak se to vrátilo a tak dále. A my jsme tam sloužili jako ti, kteří, když za náma přišli a říkali, helejte, my bychom potřebovali, stalo se konkrétní situace, přišli 20. října a říkali, nás napadla taková skvělá soutěž k Movembru. Mám dobrý na to 10 dní. A říkají, no tak jako, že by tam ty lidi vyfotili sami sebe, že by tam nahráli fotku a další by hlasovali. Říkáme, jo, to není problém, ale prostě
je to korporace, že má to svý procesy. Běžte s tím na vývojové oddělení standardní. Šli s tím na standardní vývojové oddělení, tam seděl pán, který byl placený za to, že sledoval zátěž serveru. Jako normálně se to monitoruje strojově, ale tady fakt seděl člověk, takhle koukal na monitor, tam měl křivky, tak se mu to hejbalo. Když to bylo tady, bylo to dobrý, když to vleslo nahoru, tak byl nervózní. A my jsme říkali, jako co děláte? No prostě, když to tam asi nervózní, a prostě jdu to zjistit. A tady ten člověk tam seděl, a protože cítil se povolán k tomuhle něco říct, tak povedal, taková aplikace je nesmysl, to prostě nemůžeme povolit, aby nám na server někdo nahrál obrázek, protože jako by to neskontrolujeme proti virům. A já jsem mu říkal, ale tam ten obrázek, to je z těch JPEG, ten tam leží, ten se nikde spouštět nebude a pak se pošle, ne, to nejde. A výsledkem toho bylo, že napsali, že takový projekt je nemožný, protože by to zaměstnalo celé vývojové oddělení, který čítalo 6 lidí, na měsíc s nejistým výsledkem. Což vzhledem k tomu, že bylo 20. října, k tomu novembru, tak nebylo příliš šťastný, takže jsme to nakonec praskali za 3 dny, jako, tak jako normálně, jak by to asi udělal každý z nás. Ale od té doby vím, že vlastně vývoj těchto věcí v novinách je vlastně tanec na špičce nože. Na jedné straně je na všechno strašná spousta času a korporátní procesy a všechny tyhle ty věci, ale na druhou stranu se tam prostě dají dělat věci, nebo na to nedají. Na druhou stranu zase si ti z redakce, ti, co píšou, si vymýšlí, že chtějí mít všechno hned, okamžitě i hned, nejlépe do druhého dne a pak už to je všem každému jedno. K té datové žurnalistice, jestli bych se trošku chtěl, Michal, jestli si tomu něco poslechnout, datové žurnalistice není moc co povídat. Vlastně, když jsme kolega, který tam vedl oddělení datové žurnalistiky, tak na začátku, když se ekonomie stěhovala do nových prostor, tak jsme měli natočit videa, kde jsme jako říkali, co to naše oddělení bude dělat. A on tam říkal, že datová žurnalistika v podstatě neexistuje, protože to, co je datový žurnalisti, by měli dělat novináři sami o sobě. To znamená, že by měli prostě se dodírat ty data, z toho vyčíst nějaký závislosti a někomu to říct. Jenomže český novináři takhle nepracují, takže zatím furt ještě datová žurnalistika funguje jako něco exotického. V českých poměrech je to ještě trošku okořeněný tím, že česká státní správa nerada dává data. Takže se tam hojně pracuje se zákonem 106 o svobodném přístupu k informacím. Můj kolega Honza Cibulka na to byl naprostý extrém. Macher, který prostě měl podaných asi tak 12 žádostí najednou, teďka sledoval. Dokonce si na to nechal napsat aplikaci v Pythonu. Kterou sledoval, kdy mu která lhůta končí a že automaticky posílal upozornění na nečinnost úřadu a stížnosti a správní žaloby a takovýto všechny věci mu to hlídalo. Ale je to pro zajímavost, je to člověk, který v Čechách jako první dokázal, že mu telefonní operátor dal data o tom, který o něm má. Takže on přišel na T-Mobile, řekl, že chce data, které od něm shromažďují, oni mu řekli, my vám je nedáme, on povedal, ale to mi je dáte, takže vytáhnu nějaký ten zákon, oni řekli, ten zákon se na nás nevztahuje, ale vztahuje, a takhle tam se asi půl roku šaškoval, pak teda přišel za nějakým člověkem, řekl, tak ujíte, co tady ty data máte, a zjistil, samozřejmě tam v těch datech je napsáno, co 5 minut, kde jste, kde se pohybujete, jde mohlo zhruba co 5 minut, když se přijdete do jiného místa, kde je vás chytíná BTS, tak je to zase zaznamenaný. Takže na základě tohohle toho udělal takovou jednoduchou vizualizaci, jak se pohybuje po Praze, takže tam jako blikal ten animace, že tam blikal ten bod, jak takhle jezdí, tou tramvají tam a zpátky ráno do práce, odpoledne z práce, takhle do knihovny. A, takže teď tam je všechno krásně vidět. A v podstatě to byl takový průlomový projekt, od té doby T-Mobile slíbil, že každému, kdo si o to řekl, tak to dají, a už se o to řekli asi možná i 4 lidi. Řekněte se o to všichni, je to úžasná věc. V podstatě není na to aplikace, pošlete normálně žádost podle zákona 106, oni vám řeknou, že vám to nedají, vy řeknete, ale to mi teda dáte, protože tady je rozsudek nejvyššího správního soudu, číslo vám pak dodám. A takhle to funguje. A tohle je v podstatě na té datové žurnalistice nejtěžší. Co je pak už zatím? Prostě dostanete sadu XML, nebo dostanete JSON, nebo dostanete prostě CSV nejčastěji. Sednete si k tomu, vezmete Python. Z nějakého důvodu prostě kolega Cibulka naprogramujete, naprasíte si tam prostě nějaké zpracování dat, takhle odsud si vemu dat, takhle sečtu, takhle vynásobím a vypadne mi z toho nějaká tabulka, tu hodím do Googlích nějakých nástrojů, tak mi vypadlo to jméno. Fusion, ano, děkuji, Fusion Tables, tak tam, a nebo použijete nástroj, který se jmenuje R,
což je jazyk Erko. A je to v podstatě jazyk pro statistický výpočty a pro podobný zdůvěřilosti, který dokáže vzít set dat a udělat tak nimi nějaký výpočty a prostě pak je vizualizovat, nakreslit tam nějaký graf nebo prostě nějaký. A navíc, pokud se vám podaří takhle to nainstalovat na server, což se nám podařilo, ale je to beta verze, takže to občas padalo, ono to padalo v podstatě pravidelně. Ono to v podstatě padalo co půl hodiny. Ale to nevadí, funguje to pak tak, že tam je normální web server a vy vezmete takhle ty jednoduchý zdrojáky v Rku a ty zdrojový data pásnete to tam a máte krásný interaktivní graf, který prostě si tam lidi můžou proklikávat. V obraz mi umrtí podle toho, jestli jsou srdeční oběhová soustava, nebo prostě v podstatě cokoliv. A akorát, jak říkám, velký problém je se získáváním dat. Vím, že ten samý kolega získával data z ČSFD. A to je jedna z nejhorších věcí, co může potkat datového žurnalistu, pracovat s československou filmovou databází, protože autor pomoty jaksi nemá rád, když mu ty data někdo čte. Oni dokonce měli jeden čas obrovský soudní, nebo ne soudní spor, obrovský interní spor s nějakým jiným filmovým serverem o to, kdo bude zveřejňovat programy KIN. A protože měli pocit, že jim ty druhý kradou, tak tam ty měnili časy začátky těch filmů o 5 minut třeba. A podle toho si jako poznačovali a zjišťovali, jestli to opravdu nikdo nekrade. Takže je problém s těma lidma, v podstatě datová žurnalistika založená na tom, že jim stáhnete celou databázi, akorát, že oni si to nesmějí všimnout. Takže se používají právě takový ty různý pajtní knihovny, který si vezmou jednu stránku po druhé, stáhnou si odkazy, stáhnou si data, vystudují to z toho. V podstatě je to taková kreativní práce s obsahem, s datama a s tabulkama. A problém na tom je ten, že občas stáhnete data a zjistíte, že tam nic zajímavého není. Jo, prostě stáhnete spoustu dat a teďka máte nějakou hypotézu, jakože třeba tohle to souvisí s tímhle, ono se to neprokáže, tak řeknete, tak se to neprokázalo, ale tam stojí ten šéfredaktor, říká, tak jako kdyby ten článek, no o čem chceš článek, když se nic neprokázalo, tak napiš o tom, že se nic neprokázalo. Takže datová žurnalistika je v tomhletom taková v podstatě svérázná. Ale my jsme tam měli několik zajímavých okamžiků a nejzajímavější okamžik byly předčasné volby, které proběhly loni. A my jsme v podstatě měli měsíc na to, aby jsme připravili nějaký online přenos ze sčítání výsledků. My jsme na to šli od lesa, lépe řečeno od Českého statistického úřadu, který má ty online data k dispozici, ale protože víme, že tam všichni tu dobu sčítání lezou a v kruci refreshou, jestli u nich teda opravdu vyhráli ty socani, tak ten server jim občas padá, takže všechny média mají od nich ještě jakoby záložní cestu a tam má jenom jeden takovou nevýhodu, že tam jsou ty data v nestandardním formátu. A navíc oni mezi jednotlivými volbama ty formáty občas změní. A je tam, funguje to tak, že zhruba 14 dní před tím opravdu termínem voleb, tak statistický úřad pustí jakoby virtuální sčítání a všichni ti z těch médií se na to napíchnou a testují, jestli to opravdu funguje. A je to tak, že v České republice jsou nějaký tisíce okrsků volebních. Ty data chodí tak, že prostě furt chodí ten obrovský soubor se všema těma okrskama a než by chodili, se pro ně musíte šát. Co 3 vteřiny třeba, tak si to stáhnete. Na tuhle tu zátěž je dělaný, ale vy to musíte během 3 vteřin zpracovat, zjistit, jestli jsou nějaké změny, ty se někam uložit a z druhé strany čeká třeba 20 nebo 30 tisíc lidí, kteří mají prohlížeč na desktopu, kteří mají prohlížeč v mobilu, kteří mají prohlížeč v televizi nebo v čem možným a tyhle ty všichni chtějí mít online nejčerstvější údaje o tom, jaký jsou momentální výsledky. Takže nakonec my jsme teďka trošku odbočím. Když jsem měl první přednášku o tomhle 5, tak jsem tam říkal v jednom bodu, když jsem se dostal k tomu JavaScriptu, tak jsem říkal, víte, JavaScript má takovou pověst, že to je bastl, že to je příšerný, zprasený C-čko, neskutečně pomalý a prostě zabagovaný. Což není pravda, už to je rychlý. Ale je teda pravda, že to jsem chtěl taky, tady jsem zaslech takový, jako že by třeba, kdyby někdo z vás neměl JavaScript rád. Já vám říkám, že JavaScript je dobro.
naprosto opravdu dobro, funguje to všude a funguje to už podivu rychle. A díky v podstatě hegemonii V8, která, co Google nacpal do Chromu a je to teďka v Node, tak už je de facto standard. A díky Node, který v podstatě je sice stále beta, ale už je to úžasný nástroj, hlavně extrémně rychlej, tak díky tomu se v podstatě dá s tím JavaScriptem pracovat i na serveru. A hezký na tom je to, že ještě nad JavaScriptem vzniká spousta nastavových jazyků, jako je CoffeeScript nebo LiveScript a podobný extrémy. Právě ten kolega Marcel, který vlastně tam takhle to datlil, tak používal LiveScript. Já nevím, jestli jste to někdy někdo viděli. Je to jazyk, který byl inspirován Ruby, pravděpodobně, protože tam jsou jako různý jenom operátor přiřazení tam asi 15 různých variantách, včetně vlnovka rovná se dvě dvojtečka, takovýhle naprosto neskutečný věci, ale on dokáže na 10 řádcích napsat něco, co se pak přeloží do JavaScriptu a je toho 60 řádků v podstatě odladěného kódu. Úžasná věc, strašně jakoby úsporná ve vyjadřování. No a díky tomu se dá v podstatě vyvíjet poměrně jednoduše pro server, pro frontend, dej se s tím krásně použít všechny ty moderní knihovny, jako tom člověk čte na těch zdrojácích a pak přijde do té reality a zjistí, že to je úplně jinak. Já zase trošku odbočím, v roce 2009 jsem si říkal, že bych třeba ještě mohl chvilku vyvíjet. A šel jsem do jedné firmy v Českých Budějovicích a tam mi řekli, tak jako fajn, tak tadyhle prostě máme nějaký systém, který jsme si vyvinuli sami, na tom to všechno stavíme. Ono to je prostě náš vlastní framework v JScriptu. V JavaScriptu. Ne, JScript to je prostě pro Internet Explorer. A říkám lidi, jako to už jako je na ústupu. Ne, my těm klientům vysvětlíme, že prostě musí mít. Dobře. A pak říkám, no a teda co? No, my uvažujeme o tom, že my teďka používáme jako nevalidní HTML 3, ale že bychom přešli na XHTML. Myslíš si, že to má cenu? A já jsem se také koukal ten kalendář, říkám, lidi, rok 2009. Teďka už v podstatě zvítězilo HTML 5 a oni uvažují nad tím, že by přešli na XHTML. Dobře, ale pak jsem tam chvilku dělal a pak říkám, proč nepoužíváte jQuery? Okay, bloatware. Já to není bloatware, to má 30 kg, že je strašně rychlý a vejde se do toho, dělá to spoustu věcí a mezi prohlížečem a to je kompatibilní. Ne, to je prostě nějaká další vrstva, to my nebudeme používat, prostě vůbec nevíme o tom, tam jsou nějaký chyby, to my se radši uděláme vlastní a tak. A nakonec to skončilo velkolepou výzvou, kdy ten člověk, který tam dělal šéfa vývoje, mi říkal, hele, dobře, tady prostě tabulka má milion políček a v některých jsou prostě atributy, tak ty to projdí a zjistí, samozřejmě v JQuery, to je jeden dotaz. Tak jsem mu to ukázal, spustil jsem to Firefox Blink 0,4 sekundy, Explorer Blink 1,2 sekundy, Chrome Blink 0,3. A on říkal, to je nějaký špatný, říkám, ne, to funguje. Spustil to svoje. Chrome nic, protože tam to nefungovalo, Firefox nic, a Explorer mu to počítal asi 10 sekund, iteroval. Říkal, jak to máš udělaný, říkal, že to v té knihovně, ne, zkus to tak iterovat, tak nakonec s tím jQuery to bylo rychlejší, on tak koukal a říkal, no jo, ale stejně prostě to používat nebudeš, to jim prostě používat nebudeme. A za měsíc už jsem pracoval jinde, tohle to se pak nedá. Ale teďka, jak vždycky o tom povídám, tak jsem zjistil, tak jsem si zhruba uvědomil, že jsem zapomněl, odkud jsem tam odbočil. Předpokládám, že jsem tam odbočil někde od toho, jasně, Node.js a tak. Můžete tam používat spoustu těch knihoven, které jsou třeba i v podstatě jQuery, že na to přijde, ale pro nás vlastně v tomhletom ekonomii se jako největší dobro ukázala knihovna, která se jmenuje Socket.io. Což je knihovna, která v podstatě nabízí dvousměrnou komunikaci server-klient. Ono v zásadě to funguje tak, že tam jsou, že to implementuje WebSockety, ale pokud ten WebSocket prohlížeč nepodporuje, nebo pokud ten člověk sedí v korporaci, která povoluje na firewallu pouze port 80, což se zcela běžně stává, jak jsem dneska zjistil, tak je to spíš běžný než výjimka, tak tam s tím narazíte. Takže takhle ta knihovna ještě implementuje, možná i všichni znáte, já říkám bolí kraviny, ale tak tam ještě implementuje další tři různé metody, včetně úplně toho primitivního heartbeatu, že prostě každou kvůli pingne. A tohle to jsme právě nasadili na to předávání výsledků voleb, protože jsme chtěli, aby ty lidi opravdu jako online seděli u toho prohlížeče, nemuseli mačkat F5 a živě jim tam šli ty data. A ukázalo se, že to je v podstatě s touto knihovnou velice jednoduchý, že to skvěle funguje i na mobilech, na mobilních zařízeních, na tabletech,
na desktope a všem. Jenom jako pro zajímavost technicky, na backendu byly dva stroje. Všechno to samozřejmě běželo v cloudu, tohle to běželo na půl mezi Amazonem a na půl mezi Microsoftím. Teďka mi to vypadlo. Microsoftem Azurem, který jsme zvolili z toho důvodu, že jsme měli zadarmo v tu dobu. Takže jinak bychom tady asi nešli. A takže tam byly v podstatě tady ty dva stroje, ty databázový, kde běžel Redis. Navzájem se kontrolovali, jestli prostě jsou data v pořádku. A vedle toho běželi zase redundantně servery, které běžely byly postaveny na nodu, který využíval ten WebSocket. A v podstatě důvod, proč jsme použili tohleto, je, že ten node dokáže být, nebo v tom buildu, který jsme měli, tak dokáže běžet více vláknově, to znamená na více jádrech, prostě běží opravdu fyzicky více vláken a když jedno spadne, tak prostě ty ostatní to nějak přežijou. Takže to je robustní technologie a extrémně rychlá. Když jsme se o tom bavili s Davidem Grudlem, který říkal, tak jako zkusil jsem si nějaký otestovat, jaký rychlý je PHPko, udělal si nějaký výpočet Fibonacci o posloupnosti do 50 tisíc, nějaký něco takového. A že tam napsal, teda PHPku spustil, tak říkal, 10 vteřin, dobrý, super. Pak že mu to ještě nedal, takže říká, dobře, dám tam teda ten Python, tak napsal to samý v Pythonu, spustil to, říkal, 6 vteřin, slušný, lepší než to PHPko. A říkal, ještě Ruby, tak se ještě naučil to Ruby, napsal tam algoritmus Ruby, spustil to zhruba jako ten Python, tak říkal, tak ještě udělám to v tom nodu, takže tam napsal v nodu, odeslal blikli konec. Tak říkal, aha, udělal jsem chybu někde, tam je problém. Takže to udělal ještě jednou a pak ještě jednou a furt to bylo takhle, tak říkal, dobře, tak já si ty data uložím a zjistil, že ty data jsou naprosto v pořádku, že prostě ta V8 je tak extrémně rychlá, že v podstatě překonala svojí rychlostí i ten Python, i to Ruby. Bohužel se teda vrátil zpátky k PHP, dál vyvinete. Ale tím jsem chtěl říct, že se JavaScriptu bát nemusíte, ba naopak, že na spoustu věcí je ten node výborný. Například tam máte mnohem větší kontrolu nad tím, co se děje na vstupu, než třeba v PHP. Prostě v PHP vám to chytí Apache nebo Nginx nebo něco takového. A takový jako delikatesky, že si spustíte demona náhodou, nebo že si obsadíte určitý sockety, ono to jde, ale je to spíš okrus než veselá práce. A v tom nodu nejenom, že to funguje, ale je to navíc ještě, pokud ten JavaScript pochopíte trošku víc do hloubky, tak je to zábava. Já vím, že to bude znít možná kolizně, ale je to fakt tak. Takže v tom JavaScriptu se dají krásně naprogramovat asynchronní události a podobné věci. Přesně jak jste říkali, on ten procesor víceméně spí, když se nic neděje, a když přijde nějaká událost, tak se probudí, vyřídí se tam to jedno vlákno a zase to vypne. Tady u těch voleb to nemělo moc šanci spát, protože tam jsme vytížili oba stroje zhruba na 80%, ale ustáli jsme tam. Takže v podstatě tolik jenom tak jako stručně, předpokládám, stručně o tom, jak se pracuje datovou žurnalistikou v českých médiích s mnoha odbočkami dobrého, bohatého, pestrého života. Tak, jestli máte někdo nějaký dotaz, připomínku k tématu, námět, nebo jsem vás všechny vyčerpal, je důležité vyčerpat téma dřív než posluchače. Vidím, že už jste unaveni. Mě by celkem zajímalo, jak se člověk vyrovnává s tím právě jako s takovým tím jepičím životem těch projektů, které tam, jakože tam něco naprogramuješ, ten jeden den to vidí lidi, mluví se o tom, na Twitteru proběhne prostě nějaká toto, na druhý den prostě nic. Ono. Ale víš, jakože... Je to mnohem jednodušší v tom, že já to naprogramuju, druhý den to vidí, třetí den se o tom baví Česká republika a pak to zmizí. Ale tohleto se mi stává dvakrát do týdne, nebo jednou do týdne. Když prostě budu sedět a budu si psát to blogu a spustím ho prostě za půl roku, tak to proběhne jednou. A půl roku nic, půl roku programu dozdí. Tady prostě mám každý den drobnou radost. Mě by to vyhovovalo asi, protože prostě to se zase bych se toho zbavil a čekal bych na tu novou výzvu jako. My jsme se tam dokonce dostali k tomu, že nás ten člověk ptal a říká, hele, to je jako prostě špatný, vy tady nemůžete vytvořit žádný framework nebo tak. My říkáme, ale ne, ono to funguje v podstatě jakoby mimochodem, že si říkáme tak, my jsme třeba přišli na zajímavou věc, jaký je úplně nejjednodušší redakční systém, aby to pochopil český novinář. A aby tam mohl zadat nějaký data, protože jsou možnosti jako v WordPressu, prostě tam na nějaký formuláře vytvořím a blablabla, je to hrozný okrus. A my jsme přišli na to, že můžeme využít Google Spreadsheet. A to má webový rozhraní,
A to webový rozhraní dává takový prapodivný JSON, ale naštěstí si můžeme udělat nějaký proxy, který si ten JSON stáhne, vytáhne z toho jenom ty data, které jsou potřeba, a ty pošle jako JSON frontend. Takže my jsme pak třeba dělali opravdu už poměrně složitý aplikace, kde jsme novinářům řekli, hele, vyplň mi tady tu tabulku, tady máš číslo pojmenovaný, na to nesmí šahnout. A jenom tady dopiš ty čísla. A prostě nesmí tam být prázdný řádek, jo, dobrý. Takže tam to ten novinář napsal a říká, co když tam bude chyba? Říkám, tak tam prostě přepíšeš. A jak se dostane ten, říkám, automaticky. A to se jim všem hrozně líbilo. Tohle bylo strašně jednoduchý workflow. A fungovalo to. A my jsme to udělali jednou po druhé, pak říkáme, tak si prostě tu knihovnu napíšeme. Takže jsme si udělali knihovnu, už tam takhle leželo a přišli novináři a říkali, helejte, jako, my jsme se potřebovali něco podobného. Říkáme, jo, prostě den vývoje. A oni říkají, fajn, dobrý, to stačí zítra odpoledne. Takže jsme měli v podstatě 3/4 dne leháru a pak jsme to za 4 dny udělali, protože jsme měli ty knihovny hotové. Takže i takhle tam dokážou vzniknout věci. Třeba právě Marcel udělal, přijde příležitosti voleb, udělal JavaScriptový knihovny pro dhontů přepočet hlasů na mandáty. A nevím, jestli jste s ní studovali volby, prostě to není tak, že ten, kdo dostane nejvíc hlasů, tak vyhrál. Jsou tam ještě nějaké přepočty, prostě podle toho, že tak se tam ještě rozdělují ty hlasy zpátky. Je to takový hrozný okrus. Ale ten algoritmus vzniknul a tak jsme ho prostě napsali v JavaScriptu, dali jsme ho k dispozici. Jenom k tomu pedličku, spousta firem vlastně svoje věci zamyká, včetně těch mediálních domů a těch novin, tak taky jako říkají, ne, naše know-how, blablabla. Ale kluci dataři, kteří tam vlastně tohleto rozjížděli, tak říkali, to je nesmysl, my prostě pracujeme otevřenýma datama. My tady chodíme na konference o otevřených datech, takže chceme, aby ty data, co získáme, aby ty algoritmy byly taky otevřené. Takže jsme si vlastně vydupali na český média poměrně nestandardní výjimku, že to všechno mohli dát na GitHub. Udělali jsme nějakou webovou animaci a všichni by to jako, to je naše, prostě tam nesmí jít ukrást. My říkáme, fajn, webová animace tam bude 14 dní, pak jde open source na GitHub. Takže když se podíváte na GitHub ekonomie, je tam spousta zdrojáků, spousta dat od těch voleb až prostě po takovýhle utility typu přepočet nebo typu nějakého počítání, protože jsme hodně pracovali s mapama, s mapovými podkladama, tak prostě layery nad D3 a nad tím druhým, což se nespomenu, nad leafletem, aby se tam s tím dalo nějak inteligentně pracovat. Takže ty knihovny jsme vlastně otevřeli a jsou k dispozici na GitHubu. Včetně těch posledních, by se dalo brát jako ukázkový příklady. No, pracovali jsme hodně s D3, což je oblíbená knihovna všech datařů, kde se krásně vizualizují všechny tyhle ty nesmysly a vztahy a grafy a tohle. Ono to je animované, takže se to všem líbí. A navíc to funguje i na těch mobilech a tabletech. Což je jenom jako detail, v podstatě v médiích to ti šéfredaktoři a editoři a tohle, všichni mají iPad. A když jim řeknete, udělal jsem skvělou aplikaci webovou, tak oni si nezapnou počítač. Oni ukáž mi to v tom iPadu. A protože média šetří, tak mají iPad zhruba verze 2. Takže je potřeba, aby to fungovalo i na takových tlačkách. Jakmile tam funguje, tak je to v pořádku. Hodně jsme používali knihu, která se jmenuje Modernizer, kde jsme prostě mohli říct, tak potřebujeme websockety, tohleto, nemáte, pardon, stáhněte si něco rychlejšího. A díky tomu se nám podařilo prostě taky ty fallbacky, jakože ty sice nemáš online, ale tak to nevadí, nebudeme stahovat. Takže díky tomu Modernizer to fungovalo. Pár tip z praxe. Tak. Já se možná zeptám na to samé, ale možná trošku jinak. Měl jsi někdy jako problém s tím, že ty projekty tak rychle jako končí? Jakoby, že rozumím. Ten přerod z toho klasického programátorského, teď to budu jako brousit a piglovat. Rozumím. V životě každého programátora jsou takový ty okamžiky, kdy si říká, tak tyjo, teďka mám přece nový projekt, takže co bych tam všechno vymyslel? Ale myslí tam úplně všechno. A v průběhu toho ještě myslí si dál pár dalších funkcí. A vždycky to, nebo aspoň mě to vždycky fungovalo tak, že jsem 80% času dělal nějakou pikantéry, nějakou prostě blbost, takhle jsem si s ní piplal a pak už se blížil ten deadline. Už to fakt jako byl pátek, já jsem měl v neděli odjezdat. Tak říkám, dobře, to jsem tam prostě napráskal těch zbývající 80%. Ale vyhrál jsem si s tím, bylo to fajn. A je to v podstatě pro programátora normální. Prostě programátor si rád hraje s věcma, co si bude povídat. Prostě je to fajn strašně. A rozumím tomu, když lidi prostě mají rádi, že si s tím hrajou, piplají a pak to postupně prostě uvolňují a tak. A já jsem se k tomu druhému polu vlastně od toho odešel a začal jsem psát pro ten zdroják, nebo dělat ten zdroják.
Já jsem už říkal, už nechci dělat další e-shop, už nechci vyvíjet další kruty, nechci prostě se patlat s MySQL příkazama a s dalším prostě knihovnou, to už tak dát nechci. Takže jsem takhle, odjel jsem s manželkou na dovolenou do Ameriky, což říkám, protože bych se chlubil, ale má to s tím souvislost. Dojeli jsme tam a Amerika, když jste tam byli, tak mu dáte za pravdu, má prostě atmosféru takovou, že si člověk říká, jo, pojďme něco udělat. Tak jsem tam také seděl a říkám, hele, já odjedu z té práce. Co ženu vyděsilo a říkala, co jako budeš dělat. A já říkám, co bys jako mohl dělat, když jsi programátor, říkám, už programát nebudu. Co bys jako mohl dělat? Říkám, tak jako od roku 2001 v podstatě si bloguju, to bych mohl něco psát. A vrátili jsme se zpátky a týden na to jsem na setkání s Honzou Simkaničem z Internetinfa. On říká, hele, odchází Martin Asma, nechtěl bys to po něm dělat, ten zdroják. Takže v podstatě takhle náhodou jsem se k tomu dostal. A dostal jsem se k tomu zdrojáku a je to v podstatě přesně to, člověk napíše nějaký článek, on by si s ním hrál, ale prostě přijde tam ta drsná exekuce, který se říká uzávěrka. Prostě 10 hodin večer tomu odevzdáš. Ti z vás, kteří pro mě psali, tak víte, že ten termín byl. Prostě 10 hodin večer odevzdáš. Všichni jste to odevzdávali až po půlnoci, ale jedna. Prostě tam přijde a musí to být ven. Takže člověk se naučí vlastně dělat pod tlakem a dělat ty věci, aby je dokončoval. Protože takový ten vývoj, že si to dělá 2-3 měsíce, ten furt můžu dělat betu a furt to můžu vyvíjet a další věci, ale takhle ta práce v médiích člověka naučí, že to má mít všechno nějaký konec, že to k něčemu směřuje. Takže neříkám, že to člověk začne flákat, to ne. Prostě je potřeba to dělat poctivě, ale je potřeba vědět, že přijde jednou den, že to odezdává už se s tím ne. Prostě vytisknou to na papír a konec. A připravit se na to, že vlastně jakmile to vyjde a jde to pryč, tak já už to vlastně nemůžu nic dělat. Už to nevylepším, už to prostě tak je. A chvilku to trvá, ale pak si to najdeš jiný potěšení. Nenajdeš si takový, jako, že to funguje každý den, ale prostě něco jsem udělal, fajn, je to za mnou, vidím to, takhle to prostě nějak dopadlo, poučil jsem se z toho, příště si z toho mám ponaučení. A díky tomuhle tomu, že prostě jedeš na denní bázi, já to slovo nemám rád, prostě jsem to musel použít. Na denní bázi vydáváš nějaký texty. A víš, že ráno k tomu sedneš, máš před sebou prázdnou obrazovku, nevíš ani o čem budeš psát, ale večer musí být napsaný článek. A člověk se naučí. Já jsem na zdrojáku, když si pamatujete, pokud jste to četli, tak jsem psal občas takový glosy. A jednou jsem napsal glosu, za kterou jsem dostal, ale neskutečný CRS, tam snad se mnou souhlasili 3 lidi, všichni ostatní mi nadávali, co to jsem za masliče. Já jsem napsal článek o tom, že existuje nějaký princip, kterýmu se říká rutina. Že když člověk něco vyvíjí, tak se dostane do bodu, nebo jakhle furt ten čas, který do toho investuje, tak má za sebou viditelný výsledek. Prostě jedu nějakou rychlostí konstantně, dostanu se do bodu, kdy každá další strávená hodina na tom projektu už nemá takový přínos. A je potřeba to v nějakém bodu utnout a říct, teďka už v podstatě jenom prokrastinuju. Teďka, když už něco vyvíjím, tak to zabere víc času, než je výsledný efekt. A je potřeba říct, tak v tuto chvíli už je to rutina, už je to dost dobrý. Není to odfláklý, funguje to, bude to pracovat, tak je potřeba to dát ven. Protože jinak nad tím budu sedět dalšího půl roku a vždycky si vymyslím něco, co tam můžu doladit, ale nikdy nic nevydám. To je taková ta iterace, jak ten Achilles honí želvu a prostě nikdy nedohoní. Takže díky vlastně těmhle médiím se i programátor naučí, že musí věci dodělat. A pak už, když vlastně 2,5 roku jsem dělal ten zdroják, tak už je to jednoduchý. Pak se vrátím zpátky a vidím tam nějaký programátorský problém a řeknu, fajn, prostě tady to takhle nabuším a odevzdám a jede se dál a bude to fungovat. A klasický programátor mě nerozumí. Řekne mi, ale prostě ten kód je hrozný. A co? Za to Pulitzera nedostane. Funguje to? Funguje. Pracuje to? Pracuje. Bude to pracovat zítra? Bude. Pozitří. Není tam ten požadavek. Musím to dokončit. Jo? A znám spoustu startupů, spoustu firm, včetně toho, včetně té mojí, která na tohle to pohořela. Prostě nebyli jsme schopni tu věc říct, tak teďka to je putina, teďka to dáme ven. A pak se uvidí. Prostě furt jsme vylepšovali, brousili. A nakonec to prostě tak jako to nadšení zmizelo. My jsme dělali nějakou kokotinu, vůbec jsme nevěděli proč, prostě tam sedí 6 lidí a já jsem jim říkal, hele, kluci, pamatujete se na ten startup, jak jsme spolu dělali? A já říkám, no jo, vlastně. A teďka už jeden dělá něco jiného a druhého to nebaví a třetí chodí do práce jenom chlastat a tak. A je to pak obrovský problém, když se ty věci nevydávají. Já si říkám, že když za sebou vidím, že
co dva dny, nebo co týden, něco mám hotovýho, tak mě to mnohem víc motivuje k tomu, aby dělal něco dalšího. Protože jsem zjistil sám na sobě, že dělat něco půl roku a nevidět furt nic, je hrozně demotivující, hrozně ubíjející. Takže pro mě to je naopak strašně příjemný. Jako to není, že bych trpěl tím, že to není pořádně vyleštěný. Ne. Já si v podstatě užívám to, že mám věci hotové. Amen. Díky. To se stalo. Stalo se někdy, že přestalo fungovat. Tam je něco hotového, dáš to ven a najednou tam chyba jak pět vrata. Stalo! Tak například volby. Volbuje.cz. Volbuje.cz bych nechal středu úplně. Ale například o těch volbách spustili jsme tam. A mám někde na Twitteru legendární fotky, jak tam kolega Marcel sedí, jako má vedle sebe 6 monitorů a Kuba je vypadá jako řídící paluba, teda řídící středisko letový a to má taky ty grafiky toho zátěže a nebo to spustil a začali se mu klienti připojovat, odpojovat. Hruza, prostě běží sčítání, to sčítání běží pouze dneska, běží 3 hodiny nebo 4 hodiny a během toho, kdyby to musí všechno fungovat a není druhý pokus, prostě teďka to musí fungovat. Samozřejmě, že prostě člověk na to kouká a říká, kurva, jako co se děje? Co se děje? Prostě tam padá zátěž dolů, zátěž jde tak nahoru spadne. Co se tam může dělat? Jako, každá vteřina je jako hodina, když člověk říká, že už šumary a co tak. A pak říká, aha, jo, zapomněl povolit porty. Prostě Linux má povolit 1024 portu, že jo, by default. A jak tam byl ten socket, který se otevírá víc portu najednou, tak se tady to musí nastavit. U limit je to příkaz. Takže se tam dá limit 40 tisíc a nejenom to funguje. Ale prostě si do toho a říkáš, ježišmarja. Tak to přišel, no tak jako to napadlo. Zkusíš asi 6 různých věcí během zlomku vteřiny. Tohle to ne, to nefunguje, tohle to nefunguje. Jakel něco napíšeš, kurva, schodil jsem celý server, musím to nahodit. Zcela vážně, než se toho někdo všimne. A do toho samozřejmě voláš šéf redaktor, který v tu dobu je doma. Nevím proč. A volá, kluci, vám to nefunguje. A teďka jako, co máš kurva říct? No u mě to funguje! To je normální! To samozřejmě řekneš! Ale víš, že to není pravda. A že to prostě musíš opravit. Takže nakonec to nějak jako opravíš. Nějak to funguje, ale jako jsou to nervy. A na druhou stranu to je hrozná zábava. Jako teda, potom. Když pak ty volby skončí a sedí se v hospodě, říká si ty... Nás jednou hackovali. Ty jsme měli penetrační test jako v energomonitoru a věděli jsme, že to nějaká firma domluvená bude dělat v týdnu od pondělka do čtvrtku. Nevěděli jsme jako co a tak. Přišli jsme v pondělí do práce, co jsme si nahodili logy z Engingsu. Dívej, k nám ti blbci lozí, já jim to zakážu. Dynamicky jsme měnili pravidla konfigurace Engingsu. Penetrační test jsme zvládli celkem úspěšně. Jako. To s tím zakázali. Na tohle tam mám lepší historiku, když jsem nastupoval do těch médií, do té ekonomie, bylo loni v březnu. Nastoupil jsem někdy prvního a když jsem šestýho, byl ten krásný den, kdy někdo zaútočil na česká média a schodil všem servery. Tak to bylo docela srandovní, prostě člověk sedí v kanceláři. Prostě nejde nám web? No, asi nám nejde, asi nám spadne. No my jsme teďka volali, jak to, že nám nejde? A oni říkali, že nám asi spadne. Říkali, no tak až je nahodí, nebo nech pojedou. Prosím tě, pojď se mnou, tak jsem šel do toho newsroomu. A on si říká, hele, prostě, a říká, hele, nefunguje ani dnes. Tam si překopli kabel. A funguje nám, počkej, seznam nám běží, no, tak jako, a co se, a během půl hodiny tam vznikne příšerná panika. Prostě co se děje, protože nikdo nevěděl nic, tak zase novináři, volá se do CZ-ku. Dokonce v té době udělali nějaký, česká vláda udělala nějaký tým pro kybernetickou bezpečnost, tak jsme jim taky volali. A říkám, co se děje? A oni říkají, my nevíme, my vyhodnocujeme situaci. A když už to teda přestalo, že to zašlo já nevím, kdy ve 2 hodiny odpoledne a ve 3 hodiny byl konec, tak tam seděli, že ti šéfredaktoři u toho flipchartu, hele prosím mě, zítra teda musím napsat, ty napíšeš o tom, ty k tomu dáš nějaký technický data, tohleto. A v 8 hodin večer zavolal ten tým a řekli, my jsme vyhodnotili, že už to skončilo, že prostě tam už tam byl nějaký útok, ale pravděpodobně už skončil. Dobrý, druhý den to byly banky, jo? To je pak veselý.
Ale tam jsme taky jako zkoušeli, jako zakážeme jim to dynamicky a prostě změníme tady pravidla. Akorát, že tam sedí bohužel ty ajťáci, kteří říkají, to nejde. No tak to my jsme měli SSAčko s tím Engingsem a Mimem. No. Tak, změníte třeba, nastav tam třeba to, tak jo, restart. Dobré, a zmizelo to z toho logu, jakože prostě to zase jako bylo jako takhle, až je zase napřímo. My tam jenom blokovali Brute Force, že prostě když se moc často taje, tak je vyhážeme, ať to odpovídá pomalu. A jako úplně jsme neotřicili, to by bylo moc nápadný, že? Jenom jsme jim to trošku zpomalili, aby to nestihli ten Brute Force dog. Ale byl to ten Matrix ten den, no, prostě tam lítali ty řádky a to jsme vždycky se dívali, kam, jakou novou jako adresu si našli a se tam skočili. Vždycky všude máme chyby na webu, kde kam nikdo nikdy nechodil a ty stránky nefungujou, takže... No to je fajn, takový, když hledala Rastoturek alias Synopsy. Ale to jste připomněli hezkou historku, když jsem se vrátil k tomu. Ekonomia koupila Centrum. A Centrum Holding, já asi, jak jistě máte vztahy, já budu naprosto upřímný, nikdo je nemá rád. Je to prostě taková parta velice zvláštní korporátních procesních teoretiků. Prostě přijdou a na poradě řeknou, tak jako my se tady převezmeme celý ty procesy, nastavíme vám to. A já si pamatuju legendární větu, kdy ten šéf vývoje povedal, že budget je framework pro cash flow. A já jsem nějak jako sebe říkal, co ti už chtěla říct? Ale to byla úplně normální věta, on to prostě jako mimo děk vypustil, že budget je framework pro cash flow. A se říká, aha, jakože rozpočet mu říká, kolik můžou utratit. Jo, super. Ale s těmi těma lidma, když jsem pak už odcházel, tak jsem říkal, dejte jako, já tohle to poslouchat nebudu. A místo sebe jsem na ty porady delegoval kolegu Marcela. A kolega Marcel takhle jednou přišel na tu poradu a říká, hej, zjistili jsme, že v redakčním systému jsou uložený hesla všech našich čtenářů v plain textu. A říká všichni jako, A seděli tam zastupci té firmy, co vlastně dělali ten reakční systém, a on se říká, jak jako, by to nějak jako vyřešili. A oni povědí, no my už jsme před časem chtěli jako do toho nějak hrávno, trošku to nějak změnit, třeba hashovat nebo tak, MD5, to je bezpečná, takže bychom ji tam dali. Ale prostě na to nějak jako nebyl ten požadavek, protože jako ten požadavek musí přijít s nějakým rozpočtem a tak. A v tu chvíli se zvedla ta slečna, která tam dělala projektový řízení a říkala, moment, jako, jaký požadavek na peníze a o co jde? A co říká, no je tam ta chyba, že jsou ty hesla v plaintextu. A ona říká, dobře, jaký je pro to obchodní model? A Marce říká, jako, jak jako obchodní model? No kolik nám to přinese? Marce říká, tak jako nepřinese to žádný peníze, ale zabrání to obrovským průsledu. Tak spíš ne. Práce v korporaci má taky svoje stíny stránky, mi prostě řeknu, jako, tak jako není to žádný bezprostřední. Takže kdyby vás to zajímalo, furt jsou ty hesla potažený textu, čímž nikoho k ničemu nenabádám. Martine, jestli ti můžu poprosit, už mám přestat, aby jsme ukojili ještě druhou část jako publika s tím hardwarem, kdyby se třeba dotkl nějakých těch aktivit hodně assemblerů třeba nebo nějakých fyzičtějších věcí. Jo, můžu. Když jsem byl malý chlapec, odebíral jsem amatérské rádio. A nevím, jestli to pamatujete. Červené a modré. Červený, tam byla ta příloha zelená uvnitř, mikroelektronika, a tam čas od času vyšly vždycky úplně obskurní článek, jako jednodeský počítač. Jednoduchý, dojdete si do krámu, koupíte si procesor, nějaký paměti, a tadyhle je prostě obrátek toho tištěného spoje, to si prostě jako doma vyleptáte, akorát, že to nikdo nikdy neudělal, že prostě to nemohl. A já jsem to čet, mě bylo nějaká 13 let, a říkal jsem si, to jo, to bych chtěl. Pak mi teda rodiče koupili Spektrum, takže už to bylo dobrý, ale tahle ta touha ve mně tak nějak zůstala. Já jsem měl elektroniku rád, začal jsem tu pájení těch transistorů a já jsem pamatuju, že jsem byl se zvídavý chlapec, takže jsem dědově rozmontoval rádio, koukám tam nějaký transistor, nevidím na ty, postřík jsem ho, koukám, jo, 102, jenom 71, ale už jsem ho neměl jak vrátit zpátky, takže děda přišel, že rádio nehraje. No ale tak jako elektroniku jsem měl rád. A pak jsem teda dostal to Spektrum, tak jsem si hrál ze Spektrem, programoval jsem nějaký ty
nějaký díry. Samozřejmě v té době nebyla pořádně sehrána žádná literatura, internet zrovna nefungoval, takže prostě sehnat nějakou dokumentaci bylo víceméně otázka toho, že člověk musel se s někým znát a tomu dal něco cyklostylovaného, tak to přepsal do sešitu. Martine, když tě přerušu, u vás nefungovaly takové ty burzy, radioburzy? Protože si pamatuju, že na Vsetíně byly nějaké radioburzy a vyhrávali tam sborníky, takové tlusté bychle, kde já si pamatuju, že ke mně došly a tam byly prostě v programy pro ZX Spectrum. A třeba jich tam bylo 5, 6. Já jsem nikdy nevěděl, co to dělá, my jsme to třeba 2 dny přepisovali, to se nesmělo vyhnout ten stroj. A pak tam byla ta chyba, error. A protože nebyla žádná dokumentace nic, tak my jsme to prostě resetovali a psali jsme druhý program. Jako. A takhle nějak jsme se jako potom naučili, jako, já to do dneška nechápu, jakým způsobem jsme se dokázali jako naučit, že tam je chyba, že to vlastně asi anglicky jsme neuměli. Ano, ale naučil se. No, ale nějak jsme to prostě potom opravovali ty chyby. Jako. Přesně, já jsem taky jako nevěděl, co znamená insert coin, že? Ale pohodlíš to jako nakonec. Takže prostě přesně tak, sednul jsem si, mě strašně fascinovalo, jak to ZX Spectrum hraje. Já jsem říkal, fajn, vzal jsem si disassembler a jak jsem se koukal na ty instrukce. Znal jsem samozřejmě v té době instrukce 8080, tam a Z80, to bylo trošku jiný, ale zase díky amatérskému rádiu jsem pochopil, o co tam jde. Tam jednou zase z ničeho nic se urvali a napsali, tohle to jsou instrukce procesoru U880D. A tak jako si říkám, tak dobrý procesor, východoněmecký, super, používá se ve spoustě konstrukcí. A pak střih. O rok později si mi kamarád půjčil manuál ke Spectru a tam čtyř říkal mi, tam jsou ty samé instrukce. A pak mi došlo, že U880D je Z80, kterého práskla, tak si říkám, aha, to vlastně umím. Takže díky tomuhle jsem koukal na instrukce, že prokorkoval jsem si ten program, zjistil jsem zhruba, jako kde se hraje, a teďka jsem to koukal a říkal, aha, to on nastaví, tím, kde to je to skvěle. Takže jsem si to upsal, co sešitu ti schárny nebyly, upsal jsem si ten disassembler, koukal jsem na to, říkal, a takhle to asi funguje. Pak jsem si to odzkoušel v assembleru, fungovalo to. A tyhle ty nápady nebo tyhle ty informace jsem si zapsal do jiného sešitu, jednou za čas jsem je přepsal na stroji, dal jsem to svým kamarádům, kteří si to taky přepsali, jo, takže takhle v podstatě tehdy fungovaly diskuzní fóra. Takže jsem se vlastně dostal k tomu programování a protože tehdy bylo programování v podstatě na tom 8-bitu hodně závislý na hardwareu, takže tam člověk opravdu hrál s těma jednotlivýma bitama a tak. Tak furt jsem zůstal v kontaktu a pak přišly PCčka a už to nebylo ono. Jeden kamarád si ze mě dělal srandu, že někdy v 99. roce jsem furt ještě měl touhu napsat si vlastní ovladač pro grafickou kartu. Že prostě jsem se na tu dokumentaci VESA a že bych si tam prostě napsal něco, aby si to... A on říkal, ale bych je všel napsaný už. Říkal, tak mě by to bavilo, že jo. Ale už jsem se k tomu nikdy nedostal. Už jsem pak jenom programoval. Naštěstí se mi pak stala ta věc, že jsem se oženil. Člověk se ožení, usadí a náhle spousta priorit je přehodnocena, má najednou jiný věci, jak stejně říkal, jak jsem říkal, že máš tu manželku doma a ty věci. Manželka nemá standardní interface. Důležitá věc si pamatovat, manželka nemá standardizovaný interface a komunikuje se s tím plně jinak. Ale já jsem nám říkal, že standardy se stále hledají. Jako. Standardy se stále hledají, bohužel u těch manželků. Oni ani nemají standardní konektory. Každopádně. Nemá ku podivu restapy, ona pracuje nikoli s binární, ale s trinární logikou, prostě to je fazilovka, nic do toho by jiné zabředávalo, ale každopádně to člověku změní spoustu věcí. Změní to člověku uvažování, změní to člověku fyzický vzhled, já jsem býval štíhlý masatý chlapec, a tak jako člověk se uklidní a jednou vidím to jako dnes, jeli jsme s manželkou na výlet a já říkám, člověče, já jsem měl v dětství takovej sen, tam takový sen jsem v dětství měl, prostě vycházely ty návody na ty počítače, já jsem měl sen, že si to postavím. A teďka vlastně jako můžu, prostě ty součástky jsou k dispozici, prostě stojí to 100 korun, že si koupím si pájku, prostě už se dala pájet, prostě ten sen si splním, postavím si ten počítač vlastně. A žena, protože moje žena je velmi pragmatická, říká, to je hezký, ty máš od dětství sen, já to teďka od se rozprošel. Svěma brýlema popálila se, výborný. Vyvrtal jsem si to, experimentoval jsem takhle, člověk si koupí nejdřív ty atmely, pak nějakýma pizzama, pak s dalšíma jednočipama, tak jsem si jako oprášil to pájení a takovýhle věci. A vedle toho furt bylo to bloguje, že? Takže ten velký standardní vývoj, ale majitel bloguje v té době. Já jsem totiž zjistil pak, že jsem v podstatě internetový startupista, aniž bych o tom věděl, já jsem udělal bloguje, pak jsem ho prodal. Což
je taková jako věc, která je dneska běžná, ale tehdy tak paní běžně nebylo, ale ten prodal jsem ho i se sebou, to znamená, já jsem vzal do blogu a říkal, hele, tak jako můžeš koupit, dáš mi za to nějakou sumu peněz, kterou mi nechtěli dát jinde, tak říkám, tak, ale já to budu dál vyvíjet. A oni říkali, jo, tak fajn, ale ta firma shodou okolností vyráběla různý čidla a elektronické zařízení, hlavně magnetický a tak. A dostal pak zakázku po čase z Metry Blansko, aby udělali do tachografu, což je ta černá skřínka, která je v lokomotivě, aby tam udělali modul, který bude vyčítat data. V podstatě, že přijde ten drážní inspektor, když se s ním s lokomotivou stane, přijde drážní inspektor, připíchne se kříženým kabelem na Ethernet a stáhne si pomocí HTTP protokolu, si stáhne data, co tam jsou. Celý to běželo na 850 jedničce, byly tam nějaký flešky velký a byl tam u toho nějaký Cyrix 890, nějaký takový prostě internetový rozhraní. A já jsem to tehdy měl celý naprogramovat, takže díky tomu jsem se zase vrátil zpátky k jednočipům. V C-čku jsem to tam rval, nakonec to teda nefungovalo, pak to fungovalo jinak, než si představovali je. Tak přišli a říkali, fajn, akorát to vyčítá 20 minut, to musí být rychlejc, takže já jsem tam ten TCP stack celý tak jako hrozně obastlil, no nic. Každopádně už jsem zůstal zaháčkovaný u té elektroniky, mě to tak bavilo, takže jsem si doma jako pájil různý komunikační zařízení, digitální zvonky, teploměry, vlastně tak jako jsem si s tím víceméně hrál, ale přišel jsem na to, že když člověk něco nakreslí, vyleptá, zapájí, blablabla, tak si může napsat emulátor na PCčku a funguje to možná rychle. Takže pak, když jsem se vlastně odstěhoval do Prahy kvůli startupu a tak, tak jsem si říkal, tak jako fajn, tak mám nějaký ty zařízení, koupil jsem si od Phila Rusta takový ZX Spectrum 21. století. Je tam procesor Z80, je kolo toho hradlový pole, který tam emuluje všechno ostatní. A tak jsem si říkal, bylo by fajn k tomu mít nějaký assembler. Assemblerů Z80 je spousta, ale znáte to, jsem člověk, je programátor a chce to mít vlastní. Napíšu si vlastní assembler, udělám si na vlastní chyby, prostě udělám si to po svým. No a tak jsem si říkal, bylo by fajn prostě ten assembler udělat nějak jako jednotně, že by to bylo asi třeba online, asi sdílený, že by tam ty lidi, kteří na tom pracují, protože okolo toho počítače existovala nějaká komunita asi 50 lidí, tak říkám, bylo by fajn mít nějaké místo, kde by se mohli sdílet kody. A takže prostě uděláme nějakou online aplikaci, kde teda bude assembler a prostě vede nějaký GitHub pro 8 bity. Nakonec k tomu nikdy nedošlo, ale i když jsem seděl v ekonomii a ekonomie se rozpadla, tak jsem si říkal, tak jako co, budeme teď koukat do zdi, nic, udělám si assembler v JavaScriptu. Takže jsem sednul, po večerech jsem si psal v JavaScriptu v podstatě jádro assembleru a říkal jsem si, dobrý, takže tam ta Z80, tak tam ještě rozšířím 80, dobrý, pak tam mám 6.5 na dvojku, procesor taky dobrý, a pak jsem si říkal, tak když už dal ten assembler, tak by bylo dobrý tam mít debugger. Takže jsem zase vzal nějaké jádro, napsal jsem vlastně zase dokumentace a instrukce, dělá tohle a tohle, tak to JavaScriptu naemuluju. A říkám si taky, když už je ten debugger a ten JavaScript je rychlej, v tom Chromu, fakt jako hodně rychlej, tak by tam šlo udělat teoreticky vlastně celý emulátor celého počítače. Jak jsem jako první zkusil PMI 80, což je legendární dneskový počítač, a zkusil jsem si ho tam teda napsat ten debugger, teda ten emulátor, jádro 80, v podstatě si tam naemulujete 7 segmentovky a hodím tam 1 kilo monitor. Když jsem to spustil, tak to šlo fungovat. Což mě teda šokovalo, ale říkal jsem si, jsem na dobrý cestě. PMIčko funguje, tak co třeba PMDčka? Takže druhý víkend se napsal emulátor PMDčka a říkal, a taky, že co je to spustí, ozvěří to pí, a vyběhne tam PMD 85 monitor. Super zážitek, tak jsem říkal, skvělý, napíšu Basic G, napsal jsem Basic G a nestalo se nic, takže jsem přišel na to, že mám v tom svém emulátoru chybu, dobře, opravil jsem ji a jak jsem to pustil do světa, jak jsem říkal, že jsem zvyklý ty věci dokončit a pustit, takže jsem to dokončil a pustil a ozvali se mi Borikovci ze Slovenska, říkali, je fajn, akorát když tam dáš 3+3, tak 3x3, tak ti vyjde 9,016, což asi není úplně dobře. Takže jsem přišel na to, že mám opravdu chybu v emulaci instrukce DAA,
která se tam prostě projeví při nějaký kombinaci prostě nějakých příznaků, úplně obskurní, ale nakonec to teda fungovalo. Takže jsem to takhle celý spojil dohromady, říkám si fajn, že tady mám editor, tam si napíšu zdroják, spustím si ho, v JavaScriptu si ho přeložím, rovnou si ho vlastně v tom emulátoru odzkouším a rovnou si ho stáhnu k sobě. A zjistil jsem, říkal jsem si, tak fajn, tak využiju všechno to, co jsem na tom zdrojáku psal o tých HTML5 a o lokálních úložištěch a o podobných věcech. Takže celý tohle to funguje jako webová aplikace čistě na klientu. Tam není žádný serverový backend, což bylo tuším téma před minulých nebo minulých chalců, že nemáme žádný serverový backend. Tady jediný serverový backend je S3 Amazon, který funguje jako HTTP server. Nic víc. A všechno tohle je v klientu, v JavaScriptu, já vám říkám, JavaScript je dobro. Všechno to tam krásně funguje a jak jsem říkal, tak jsem to takhle celý vzal, hodil jsem to do Node webky a funguje to jako desktopová aplikace. Takže to je jenom motivace a výsledky tohohle bádání. A samozřejmě to, mě to začalo tak bavit, že jsem si k tomu začal ty starý počítače, abych to mohl jako odzkoušet, tak jsem si začal pořizovat. Pak jsou, najednou se objevili lidi, kteří říkali, hele, já mám nějaký Haraburdí, přijet si, proto, tak jsem si proto přijel, to nebylo Haraburdí, to prostě bylo PMI 80, počítač, za který dneska dáte 5000, ani nemrknete, protože to je prostě zběratelská rarita. A takový to prostě se jenom ke mně dostávali, že pak manželka přijela po čase, otevřela skříň s povlečením a tam na ní koukalo 8 počítačů, takhle od hora až dolů, od obskurních typů, jako je Oric 1, až po ty ZX Spectra nahoře vyskládaný. Takže v podstatě se snažím teďka propojit starý počítače a moderní webové technologie a celý to dá dohromady, protože mě to děsně baví. Tak to je jenom, co k tomu můžu víc říct k té elektronice. Krásné. Krásné, dojemné. Musíš se zamačit. To je humor, to když jsi psal, tak používal nějaký test-driven development? Jasně. Já jsem používal JUnit. QUnit? Jedna z toho, který v podstatě je to typická aplikace, která se dá rozdělit na moduly. Takže já jsem tady rozdělil prostě modul, který překládal, to znamená, že si tam začnu podhazovat nějaký řádky textu, koukám, jestli správně parsuje, jestli to tam probíhají správně ty průběhy assembleru, jestli to správně zavolá tu knihovnu, ale tu si otestuju zvlášť, další sadu. Každý to jádro toho procesoru, toho virtuálního, je zase modul, který se dá otestovat. Takže prostě řeknu tak, jako první spustím, kouknu se, jestli je JavaScript správně, druhý test, kouknu se, jestli to opravdu vytvoří třídu, třetí test, koukám, jestli to třída máme tolik, který potřebuju, a pak zkusím tam dát instrukci 0001, co to udělá, má to udělat tohle, udělá to ano, ne, jo, a prostě 80 testů, a vím, že pokud to funguje, tak to pravděpodobně možná nejspíš bude fungovat i výsledku, ale je pravda, že zrovna těch procesorů jsem narazil na jinou věc. Těch procesorů, nebo ty procesory můžou mít strašně různý stavy uvnitř, který prostě člověk, který si jenom tak jako přečte dokumentaci, nedokáže nasimulovat. Prostě jsou tak nějaký nestandardní chování proti reálnému hardwareu a tak, ale existují pro 8080 a Z80 existují testy, oni existují pro další procesory, který prostě vemou instrukci po instrukci a všechno na ní otestují. To znamená, všechny možné kombinace registrů nastaví prostě 0000 instrukce, co vypadne. 0001 instrukce, co vypadne. A takhle on to třeba jí běží půl dne, ale na konci vypadne obrovský CRC, a když je dobře, tak je to dobře. Takže tohle jsem taky jako používal, že tam je v podstatě tady ten asi 2kilový strojak. Člověk to spustí a prostě na konci musí vypadnout CRC OK, a když tam vypadne CRC OK, tak vím, že to je 100% shodný s hardwareovým protižkem. Když ne, tak co? Když ne, tak prostě hledáš chybu dál, protože nevíš. Jo, jako, někde tam bude chyba, kde asi. Jo, ona teda, to je zjednodušený, ale to prostě rozdělí jako instrukce přesunu, instrukce aritmetický, instrukce logický, instrukce, jo. Takže prostě zhruba víš, že tadyhle někde by ta chyba byla, jo. Prostě špatně se to posouvá, tak jako kde, tak se to odkrkuješ, zjistíš, jako, co a jak. Ale vím, že teďka, jak jsem dával na GitHub, to je v podstatě jediný JavaScriptový emulátor, který je hardwareově věrný. Prostě opravdu to dělá přesně, včetně tak tu hodin, se přesně to sedí s originálem. Teda, s intelským originálem, protože ono těch hardwareů bylo několik, jako třeba sovětští soudruzi udělali kopii, tak tam občas nedodržela nějaký tak, nebo nějakou, tam občas bylo nějaký jako jiný chování, ale s tím intelským předobrazem, s tím to sedí.
No, takže je dobrý prostě požít i tohleto. Samozřejmě bez testu by se neobešel. Pak člověk je, nikam hrát ne. Že máš to magické 100% verič. To nemám, to nemám. No, možná u tý 80-80, jo, ale prostě tam jsou někde. Teďka jsem vlastně zjistil, že tam jsou kousky kódu, který jsem kdysi uvažoval, že budou nějak fungovat a pravděpodobně už asi nefungují, ale prostě tam jsou, takže je to klasický bordel, ano. Ale aspoň mám k tomu testy, takže vím, že když tam někam hrábnu, takže se prostě ten celý nerozbije. Jo, protože nejčastější problém je, že člověk v JavaScriptu, že člověk někam zapíše špatně závorku a teďka se mu to rozsype na chybě syntaktický, nebo se mu to vrátí prostě něco jiného, než by se mělo. A to tady ty jednotkové testy prostě zjistí. Poměrně rychle, jo, spustím tohle. Ještě navíc používám live reload, to znamená, když uložím zdroják, tak se ten test automaticky spustí. A píšeš to, Martina, přímo ve JavaScriptu, nebo si pomáháš něčím, nějakým CoffeeScriptem? Ne, já jsem přemýšlel, že koketoval jsem s CoffeeScriptem a s podobnýma věcma, ale zjistil jsem, že než bych se pořádně naučil CoffeeScript a než bych se naučil pořádně všechny ty chyby, co on má, protože třeba tam jsou jako případy, kdy jedna mezera něco jiného než dvě mezery u logických výrazů, prostě jedno to je volání funkce, protože to je jako třeba přiřazení, ale tak než bych se to naučil, tak to mám rychlejc napsaný v tom JavaScriptu a jako párkrát jsem o tím možoval, ale říkal jsem si, až jednou bude čas, si sednu a celý to přepíšu do toho JavaScriptu, LiveScriptu, tam vyšlo takovýho a bude to krásný, bude to úžasný, ale ne, prostě teďka tam práskám JavaScriptu, CSS, píšu v CSSku, žádný používám, žádný les, nic takovýho, prostě to používám ve preprocesor, Ctrl-C, Ctrl-V. Takový klasický kutilský projekt. Já jsem to naučil od té ekonomii. V podstatě jo, protože tam takhle, jako Marcel, který samozřejmě patří k JavaScriptové špičce, akorát, že o tom neví, tak jako kdyby se tam nikdy nerazili, tak si ho okamžitě vrátil do firmy a zaplatil. Protože to je neskutečné. To je člověk, který v té předchozí firmě, kde dělal, tak tam měli asi 8 nebo 10 webových projektů pro různý klienty. A takhle jednou v pátek šel Marcel na konferenci. A tam se doslech, že existuje mikroformát, je to už pár let zpátky, a říkal si, že to je dobrý nápad. Abych někdy mohl zkusit. A já se na to mrknu o víkendu a prostě někdy se na to podívám. A v sobotu ráno mohl říkat, tak jsem to nasadil na všech letech. Prostě jako jsem si sedl, je to fakt dobrý nápad, tak jsem to na všechny věci udělal a funguje to. A ten člověk, který opravdu jako je v tomhletom hodně dopředu, takže se právě ty live scripty naučil a podobné věci. A říká, jsem to hrozně produktivní, prostě teďka napíšu jeden řádek a ono z toho vypadne prostě čtyři JavaScriptové funkce. Jo? Tam tak jako fajn, že se naučil. Mně už je 40 let, tak jako proti 25 letýmu nemůžu. Nemůžu konkurovat tím, že bych se tohleto naučil přes noc. To není věkem. To není věkem. Je to věkem. Jeden z vás je odmítač. A druhý je vymítač. Zpátky byl jsem u klienta tady v Praze. Jeden říkal, mám kráčky v kanále, všechno špatně, moje technologie skončila, já jsem skončil. Druhý, ta ještě starší, perfektní, teď jsem si udělal certifikaci na Microsoft SQL Server, paráda, jdu v tom dál a na stejném místě, ve stejném věku. Jasně. To je samozřejmě, věc přístupu je super do toho, ale pak člověk sedí a vedle toho člověka, který je opravdu nabušený, říká si, že už mi to tak rychle nemyslí. A to není věc přístupu, to je věc sebepoznání. Prostě už toho nejsem schopen. Jo? Samozřejmě, když mě bylo 21, tak jsem celý večer pařil, celou noc chlastal, ráno jsem se prostě posadil a programoval jsem. Ve 30 už jsem to nedal. Samozřejmě celý večer se pořil, celou jsem vlastně, ale už jsem ráno nemohl programovat. Teďka ráno programuju a večer nemám čas na nic jiného. Večer jsem rád, že jdu spát, v podstatě děkuji, no už se blíží ta moje policejní hodina, že budu brzo spát a lehnu si a budu rád, že se ráno probudím. Ale to není věc přístupu, já to můžu dokážu říct, že fajn, nemám chlastat celou noc, jo, chlašku směrem se dáme, ale prostě nemůžu dělat každý den. Takže tělo má své limity, vidíte člověk na sobě, hrajou nějaký sport a dřív jsem to měl dvě ráno v pořádku a teď za 3 dny odcházím ještě. Přesně. Tři dny? Ne, jako. Taky mít hraje.
Počkej, to jsem hrál já to, skončí jedno týden. Ono je to samozřejmě pravda s tím přístupem, že já jsem se teďka třeba přistihl, že jsem se na starý kolena naučil Haskell a SML. Prostě úplně obskurní jazyk, který jsem nikdy nepoužiju, ale prostě mě to hrozně bavilo. A fajn, ano, dokud, jak můj člověk řekne, už prostě jsem skončil, technologie skončily, tak je to smrt. Prostě. Ale takových, to znám takových lidí, kteří jsou takhle v 25. Java od té doby nic lepšího už zlýma nebylo. Já už 20 let píšu bankovní aplikace v Javě, prostě všechno ostatní web, tak klikařina, prostě klikačů bez toho nerozumíte. A tím jsem skončil. A takhle on si od těch 25 vystačí. On má tu Java Enterprise. Tak. Ale tam jsem spíš narážel na to, že prostě už to ten mozek fakt jako nedá. Jo? Samozřejmě člověk se naučí spoustu věcí, protože je vytrénovaný a tohleto, ale už je unavenější, prostě nemůžu s těma mladýma soupeřit. Já v tomhle tom. Už jako... Hlavně oni v tom sedí 16 hodin denně. Ano, oni v tom sedí 16 hodin denně a já hold, ne, už, no, už starší pán. Můžeš jim všechno. Ale můžeš všechno. To je právě to, takový to... Ty to zkušenost po ní nemají. My jsme se jednou o tom právě s tím Marcelem bavili poměrně otevřeně, protože jsme narazili na něco, jakou technologii nasadíme a tak, a on říká, to napíšu prostě čistým HTML, a říká, hele, jako čistým HTML, spousta práce, spousta sraní s tím, ještě se budeme testovat na 20 různých mobilních zařízeních, říkám, dal bych tam nějaký jQuery mobile, něco takového, to je prostě odzkoušený. A on říká, to je zase obrovská zátěž, tak jsme se na chvilku dohadovali, a nakonec říkám, hele, dobře, já to udělám jQuery mobile, ty to udělí v tom HTML. A pak jsem na to kluku, říkám, dobře, ano, udělal jsi to líp, já uznám, že prostě to. A měl jsem chvilku existenciální krizi. Říkám si, tyjo, k čemu já tady vlastně jsem, už ani nemůžu pořádně naprogramovat mobilní aplikaci, prostě Marcel vydá flek. Ale pak jsme se o tom bavili, on říká, když tak chceš vlastně od toho kurva, abys, když já přijdu s nějakým nápadem, tak ty to, tak, protože oni pak dělali sami, že mi vyprávějí dědečku, jak to bylo v 90. Ale říkal, na druhou stranu zase to fajn, protože prostě ty mi řekneš, jo, v roce 2001 jsme to zkoušeli a nefungovalo to. Já, takže jsem se trošku jako uklidnil, jsem se ugotvil jako ideově. Říkám si, fajn, ano, asi jsem od toho, že prostě mám ty zkušenosti, které jsem nazbíral všude možně a mým posláním je teda sbírat ty zkušenosti dál a nějak je takhle předávat tím, kteří pak jsou bude mnou. Takže v podstatě se člověk dostane i k tomu řízení a k nějakým takovýmhle kariérní posun, by se to mohlo říct. V podstatě sám sebe jsem vyděsil tou představou, jsem si říkal, tyjo, je pak bude 50, přece nebudu v 50 sedět, tak dělat nějaký e-shop v PHPku. Ono to samozřejmě reálně hrozí. A reálně to hrozí naprostý většině programátorů, kteří se včas nepřešaltují někam jinam, že jim bude 50, budou prostě sedět s tou technologií, kterou se naučili ve 30. A prostě a dál nejdu. A někteří se teda opravdu jako naučí něco nového, ale zase. Třeba skript. Tam s tím budou poměrně zápasy a jako člověk pak 50 sedí a denně tam chodí, znám takový typy, ale já bych to dělat nemohl. Jo, mě by to už prostě schrbený staříči, jak tam píše, ne. To je náturu. Ještě to musím utnout. Je to smutné, jo. Takže díky moc. Nic, já vám děkuji za pozornost, na sam vás nevyčerpal úplně. A myslím, že to bylo.